Kde asi je? Kde asi je? U nás, na návštěvě s Adélou. U Adély. Je natáčka. Potom koukala po Adéle, pojď sem. Čuměla celou dobu po Adéle. Mi nechtěla si vůbec hrát, mi koukala po Adéle. Dobrý, to já jsem říkala. Pojď. Pojď si lehnout. Pepi, ke mně. Adélo. Ticho. Krásně jste běželi. Dobrý to bylo. No, je to lepší. Jo. Ke komu? No tak to je jasný. To musí být Martinovi. to musí být budeš vejít, no, za to a dobrá Jsme skončili hádáním, takže... no tak proto, tak to je... Teda si myslíš, že je pes. Ne. Odmítnutí. Tak taky běželi rychle. No. Ano. Ještě. Pejska máme v cíli s jednou chybou a s jedním odmítnutím v čase.